Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma kritika a sebekritika. Nejprve vám řeknu pár novinek, které se odehrávají tady v Detoxikuj život, a potom se vydáme za tématem, které je propírané ze všech stran, a já se vám pokusím odhalit můj pohled na věc jako takovou. Protože mi přijde, že se zbytečně moc pozornosti dává tomu, co není až tak důležité, a naopak pramalá, anebo spíš pražádná pozornost se dává tomu, co důležité v tomto tématu je. Takže já vás tady ještě jednou vítám, počkám, až se připojíte, budu moc ráda, pokud mi napíšete do komentáře, jestli mě dobře slyšíte, protože tady nemám úplně dobré připojení, ale věřím, že to bude v pohodě a že můžeme začít. Nejprve bych vám chtěla říct, že se ptáte na přednášky, které proběhnou v tomto roce. Prozatím vím, kde budu na jaře, to znamená v dubnu, vím, kde budu v březnu. V březnu povedu vědomý kemp v Obříství a v dubnu budou následující přednášky v Olomouci v kině Metropol, pak bude v Olomouci uzavřený kruh, pak bude Jihlava, Pardubice, Brno a Praha Lucerna. Ptáte se, kde můžete koupit vstupenky, píšete hodně mailů asistence, takže ještě jednou, všechny vstupenky byste měli najít na mém webu barboraenglišová.cz anebo detoxikujživot.cz v sekci aktuality. Olomouc je vyprodaná, kino Metropol, ale jinak si myslím, že ještě všude několik vstupenek k dispozici je, takže budu moc ráda, pokud se budeme osobně moc tímto způsobem setkat. Také se mě ptáte, co se na přednáškách dozvíte, takže já jsem na jarní přednášky koncipovala v tématu, jak reálně vytvořit to, co chcete žít. Na každé přednášce proběhne i živá dynamická meditace. Na každé přednášce mě doprovodí Světlan Majerčí, který je naprosto úžasný a hraje a skládá písničky, a to vše ve frekvenci 432, která je nejblíže k našemu zdroji a tudíž je léčivá. V Praze v Lucerně budu mít i Honzu Raka, protože je kmotrem mé knihy Maják v srdci, napsal k ní předmluvu a tudíž ji bude křtít. To znamená, v Praze v Lucerně bude přednáška ještě doplněna o křest této knížky, která mi dělá neskutečnou radost a chci vám poděkovat za každou vaši zpětnou vazbu. Pokud teď posloucháte někdo, kdo jste knihu právě dočetl, tak budu ráda, když se podělíte do komentáře o svůj názor na tyto moje někdy asi až moc niterné řádky. Ale napište tak, jak to cítíte, a nebojte se ani dnešního tématu sebekritika a kritika. Další věc, o které bych chtěla mluvit, je vědomý kemp. Jarní vědomý kemp je beznadějně vyprodaný, ale bude podzimní vědomý kemp, na který jste se mohli nezávazně předregistrovat. A už zhruba za 2 nebo za 3 týdny, to znamená v únoru, dostanete vy, kteří jste se předregistrovali, podrobné informace o tom, kde a jak a vlastně na jaké téma a s kým bude probíhat. To znamená, pokud máte zájem o podzimní kemp a ještě jste se nezávazně neregistrovali, tak mi napište do komentáře, mám zájem o podzimní kemp, a napište svůj e-mail a mobil, nebo alespoň e-mail. A v únoru dostanete informace. To samé platí i pro vědomý kemp, který proběhne v Thajsku v roce 2025. Ono už je to za necelý rok, ono to docela letí všechno. Takže pokud máte zájem o tento kemp a ještě jste se nikam neregistrovali, tak taky vás poprosím o e-mail, o mobil a napsat mám zájem o kemp v Thajsku nebo o informace o tomto kempu. Tak, to je asi všechno. Nic jiného teď, co by nějak akutně hořelo, mě nenapadá. A začneme s tématem, pro které jste si zřejmě dneska přišli. S tématem, které ve mně poměrně dost rezonuje, protože jak pozoruju lidi kolem a tak vůbec, jak na cestách potkávám spoustu lidí a slýchám spoustu příběhů,
tak mám pocit, že téma kritika, potažmo sebekritika, by se mělo vyučovat už ve školkách a ve školách, protože je kolem něj takovej závoj nějakých obecných informací, které vám nic moc neřeknou a lidé nevědí, jak s tímto tématem moc naložit. Téma kritiky a sebekritiky je naprosto zásadní, pokud chcete vědomě vytvářet váš život a pokud chcete něco ve vaší realitě změnit. To znamená, dokud si toto téma nespracujete a dokud ho neuchopíte prospěšně, tak můžete dělat, co chcete a stejně s ničím až tolik moc dopředu nepohnete. Tak, začala bych tou kritikou, která mně přijde taková hojnější, co se vašich dotazů týče. Velmi často se ptáte, co máte dělat, když vás kritizuje partner, když vás kritizuje nadřízený v práci, kolegyně, když vás kritizují vlastní děti, a teď jakoby hledáte balanc mezi přijetím zdravé kritiky, mezi tím se urazit, neurazit, mezi tím vzít si to k srdci nebo chovat se lépe a tak dále a tak dále. Víte, každá jedna kritika, která ve vás probudí nějaký neprospěšný pocit, je pro vás nezdravá. Je to vyčerpávající energie a pokud je podaná způsobem, který vám ubližuje, který vás zraňuje, který vás ponižuje, který vás jakýmkoliv způsobem vychýlí z té vaší pohody, kterou můžete do té doby tak nějak pociťovat, tak určitě to pro vás prospěšné není. Můžou lidé říkat, že někdy je dobrá kritika dobrou motivací, ale z mého pohledu dobrá kritika jako taková neexistuje, existuje možná prospěšné sdělení, které ovšem s kritikou, která ve vás budí pocity, o kterých jsem před chvílí mluvila, nemá pranic společného. A už vůbec si nemyslím, že existuje dobrá motivace, protože to je pořád věc, která je zvnějšku, která nemá nic společného s vaším vnitřním světem a s vaší inspirací, která by se tady probudila klidně na základě toho, že někoho uvidíte, nebo že s vámi někdo rezonuje, nebo že si něco přečtete. Ale inspirace a motivace jsou naprosto rozdílné věci. To znamená, pokud jste inspirováni zevnitř, tak to má naprosto odlišnou sílu, odlišnou frekvenci, odlišnou vibraci. A to může s vaším životem něco udělat. Samozřejmě s tím, že vy přitom probudíte svůj potenciál, který tam doteď dřímá, ať už si to uvědomujete, anebo ne. Co se týče kritiky jako takové, tak jde o to, že pokud v dospělosti se vás kritika dotýká, máte určitě v sobě problém, který si táhnete jako plný baťoch smetí z dětství. To znamená, pokud se vám v dětství běžně stávalo, že vám někdo říkal, že jste k ničemu, že nemáte na něco potenciál, že nemáte talent, že všechno zkazíte, že ničemu nerozumíte a tak dále, tak tyto poznámky možná zpočátku budili vaší nevoli. A možná jste se jim i bránili, že jste říkali, že to není pravda a že to tak není a že to je určitě jinak. Ale pokud se opakoval tento vzorec někde kolem vás, ať už to byl učitel, soused, rodič, prarodič, teta, strejda, to je úplně jedno, tak se stalo to, že jste to začali akceptovat. Na nevědomé úrovni jste tyto poznámky začali akceptovat a postupem času jste je přijali za své. Ve chvíli, kdy jste je přijali za své, tak se stalo to, že jste o sobě začali pochybovat, že jste začali přemýšlet o tom, že ti lidé, kteří přece milujete a kteří přece v uvozovkách milují vás, nebo by to tak mělo být, by to neříkali, kdyby to nebyla pravda. A jakmile to člověk akceptoval a jakmile začal o sobě pochybovat, tak je to úplně stejné, jako kdybyste do sebe nalili láhev jedu, to znamená, jed, který rozežírá vaše sebevědomí, vaši sebehodnotu. A čím víc takových poznámek k vám proudilo a čím víc vy jste o sobě pochybovali, tak tím víc se děl proces, kterému já říkám kritizování vlastního já, utlačování vlastního já.
protože k té kritice, která se hrnula zvnějšku z toho nezdravého prostředí, ať už to bylo kdekoliv, se přidala i vaše kritika vnitřní. Protože když o sobě začnete pochybovat a když začnete přemýšlet o tom, že to je pravda a že se vám něco nemůže podařit a že jste něco skopali a že už to je nenapravitelný a že už nemůžete tu vaší situaci zlepšit, tak samozřejmě jste začali obviňovat sami sebe a začali jste o sobě smýšlet tak, jak o vás smýšleli lidé, kteří měli tu potřebu vám tyto věci říkat. To znamená, přijali jste toto za své a stala se z toho neochvějná tvrzení. Ve chvíli, kdy se něco v nás stane neochvějným tvrzením, tak se uděje to, že to začneme brát jako jasnou definitivu, jako věc, která je pravdivá, jako něco, s čím nejde moc hýbat a jako něco, čemu beznadějně věříme. A s tímto vzorcem, který se u někoho mohl vyvíjet půl roku a u někoho 10 let, jsme přešli na práh dospělosti, kde s tímto vzorcem jsme si nevědomně přitáhli určitě do života někoho, kdo tento vzorec zcela potvrdil. Může to být partner, může to být partnerka, může to být spolubydlící na koleji, může to být profesor na vysoké škole, může to být nadřízený v naší první práci, může to být soused, kdokoliv zkrátka. Váš vzorec, který tady byl, který tam byl schovaný, na té nevědomé úrovni byl ale už velmi zocelený a vy jste tomu věřili, se stal velmi, velmi dominantním a stal se dominantním ve vaší vibraci. To znamená, že na tento vzorec a na tuto vibraci se začaly navazovat vztahy s lidmi, kteří ho potvrzovali, jak jsem řekla před chvílí. A to je o tom, že jste určitě měli co dočinění s člověkem, který vlastně opakoval ta slova, která jste slýchali jako děti. To znamená, mohli jste potkat partnera nebo partnerku, kteří vám sdělovali, že nejste tak úplně dobrý a že máte být rádi, že s vámi jsou, nebo že něco neumíte, nebo že nemáte něco ani zkoušet, nebo že byste už jiného partnera nenašli, že jim máte být vděční, že se trvávají ve vaší přítomnosti, nebo že se vám tohle nepovede, anebo že toto špatně děláte. A zkrátka, ten člověk, ať už to byl kdokoliv, potvrzoval ty hlasy, ty věty a ty přeludy, které vy jste ve vašem nevědomí už měli uložené jako definitivu. A když se toto děje, a my jsme dospělí lidé, tak okamžitě a automaticky to přijímáme za pravdu. Nás to trápí, my kvůli tomu třeba pláčeme, nebo se cítíme zraněni, nebo máme pocit, že bychom měli oponovat a i se snažíme oponovat, nebo můžeme mít pocit nějakého ponížení, ale tam někde v koutku naší duše je ten vzorec už tak zakořeněný a je tak potvrzený těmi našimi pochybnostmi a tou naší sebekritikou, která se navázala na kritizování z toho vnějšího světa, že to přijímáme jako pravdu a že leckdy svěsíme tu hlavu a že leckdy si myslíme, že opravdu si zasloužíme to, co ti lidé říkají, to, co se nám děje. Tady od toho už je často jenom krůček k nějakému psychickému násilí, které může potom přerůst do fyzického násilí. Tady odtud už je jenom krůček k tomu, abychom totálně rezignovali na naše potřeby, na naše štěstí, na radost v našem životě a abychom si zkrátka mysleli, že to, co se nám děje a to, co nám ostatní lidé říkají nebo ti nejbližší říkají, je správné, protože přece partner nebo partnerka by nám neříkali něco, co není pravda. Vždyť nás milují, takhle se utěšujeme. Nebo proč by to dělala máma nebo táta, nebo proč by to dělal šéf. Určitě to se mnou myslel dobře, když mi to chtěl jenom vytknout. Ale ono je to jinak. Oni vycítí tu vaší vibraci a na nevědomé úrovni vám můžou začít skrze tuto vibraci, která se spojí s tou jejich velmi, velmi cíleně ubližovat. Zraňovat vás, ponižovat vás a nemusí to vůbec dělat vědomě a většina lidí to vědomě nedělá. Pokud jste teď tady i vy, kteří to děláte a uvědomujete si, že to děláte,
tak si přiznejte, že nejste spokojení, nejste šťastní. A ve chvíli, kdy to někomu děláme, říkáme, kdy máme chuť na někoho plivnout nějaký jed, tak je to vždycky proto, že my sami se cítíme nespokojení, nešťastní, nenaplnění, máme vztek na někoho, prostě zkrátka je v nás takový přetlak těch neprospěšných emocí, že nevíme, co s ním, takže my ho takhle vememe a takhle ho na někoho hodíme. A ať si to uvědomujeme nebo ne, tak ho většinou hodíme na toho člověka, který ho přijme, který tu kouli přijme, strčí si do svého baťohu zátěží a odtáhne ji dál. A nám se na chviličku uleví, na malou chviličku, než zjistíme, že nám to až tolik nepomohlo, protože ten člověk je třeba smutnej, je nešťastný, teď to může být někdo, koho máme opravdu rádi, pokud to teda neaplikujeme na cizí osobu, třeba na prodavačku v obchodě. A můžeme si to vyčítat, že jsme ošklivě mluvili s dětmi, že jsme ošklivě mluvili s rodiči, že jsme urazili kolegyně a tak dále. A pak je nám ještě hůř, protože po té úlevě přichází sebe obviňování a vyčítáme si, že jsme to neukočírovali, že jsme to neovládli a že jsme to udělali. Víte, ať už stojíte na jedné straně a děláte to, často to děláte, anebo stojíte na druhé straně a často tyto v uvozovkách rány od někoho přijímáte, tak oba typy lidí, anebo i pokud děláte to i ono, mezi námi jsou i lidé, kteří kritizují a zároveň někým kritizováni jsou, a to je může tak pobouřit, že oni zase ty slabší kritizují, jste oběťmi, jo? Protože člověk, který tvoří vědomě svůj život, člověk, který chce radost ve svém životě, člověk, který opravdu ví, že je plnohodnotně zodpovědný za to, co žije, tak to nedělá. Protože ví, že jakmile se dostane do této vibrace, jakmile je v této frekvenci, tak jeho život se utrhne jak sněhová koule a poletí z kopce a rozhodně do něčeho narazí. Protože ta frekvence a vibrace, ať už v ní jste hodinu, 5 minut nebo 2 dny, udělá pouze a jenom to, že na sebe naváže podobné situace, podobné věci. To znamená, vy na někoho plivnete svůj jed, vy někoho ponížíte, vy někoho skritizujete, vy někoho pomlouváte s kamarádkou u kafe a za 2 dny se dozvíte, že to někdo dělá vám, anebo vám to udělá někdo z rodinných příslušníků, nebo na vás něco vychrlí váš partner nebo partnerka a vy vlastně zjistíte, že se to pořád opakuje. A v tom běžném životě si to často neuvědomujeme, že vždycky se to kolo točí pořád dokola a že dokud se v něm budete točit, dokud na něj budete nasedat a dokud to budete dělat, tak se nic nezmění. Jediná možnost, která funguje, která je prospěšná a o které bych dneska chtěla mluvit, je z toho kola vystoupit ven. Mnoho lidí, když se o tomto tématu zmiňuji, říká, že to je nemožné, že je nemožné přestat lidi posuzovat, že je nemožné je odsuzovat, říkají co třeba vrazi, nebo zloději, nebo lidi, co ubližují psům. Že je nemožné přestat lidi nějakým způsobem kritizovat, říkají Ježišmarja, tak nedal mi přednost na křižovatce, kdy k němu zabít. Nebo říkají, ale ona vypadá strašně, podívej, jak vypadá, když to vidíš. A víte, dokud budeme uvažovat takovýmto způsobem, dokud si budete hledat racionální argumenty, proč jste v právu, abyste to mohli dělat. Dokud budete obhajovat svoje chování racionální složkou, kterou řídí ego a které vám bude vždycky říkat, že přece jste v právu někoho kritizovat, odsuzovat, posuzovat, ponižovat, protože on udělal XY, tak to můžete dělat. Ale budete se na tom kole točit a nevystoupíte z něj nikdy. A nebudete moct svůj život změnit. Naopak do vašeho života bude proudit mnohem víc lidí, které bude třeba v uvozovkách skritizovat. A také do vašeho života se začne stahovat mnohem víc lidí, kteří budou kritizovat vás.
To znamená, vy budete sice pomlouvat, vy budete mít pocit, že to děláte a jste v právu někoho, kdo někomu ublížil, někoho, kdo se na někoho utrhl, někoho, kdo podle vás vypadá strašně nepřijatelně a tak dál, nesplňuje nějaká kritéria, normy, ale to vás nikam neposune, to vám ublíží. A ať už si to uvědomujete nebo ne, tak vám to ubližuje každodenně. A velmi zásadním a hlubokým způsobem. Protože toto jednání, toto chování zasahuje do vaší energie. Jakmile ve vaší energii se objeví aspekty kritiky nebo sebekritiky, tak jste v háji. Protože vaše energetické pole nasaje tuto vibraci a velmi rychle se s ní sladí. Jo? A jakmile se s ní sladí, tak nemůžete z tohoto kola vystoupit ven. Někdy se mi stává, že mezi mými známými se třeba objeví někdo, kdo má potřebu něco zkritizovat, něco říct. A tam velmi záleží na tom, jakým způsobem vám to ten člověk říká. Jestli to dovede podat tak, aby to pro vás bylo inspirující a abyste měli potřebu něco změnit, protože sami vnímáte, že by to tak mělo být, anebo jestli je to dehonestující, jestli je to urážlivý, jestli to ve vás má vyvolat spíš jako nějaký neprospěšný pocit, protože se tomu člověku nemusí třeba líbit, že vy se cítíte skvěle. A dneska nebudem rozebírat, proč se lidem nelíbí, že vy se zrovna cítíte skvěle, to je téma na další některá vysílání. Ale dneska si řekneme, jak v 5 krocích se z toho dostat. Já bych chtěla touto částí mého vysílání pro vás zahájit týdenní výzvu. A byla bych moc ráda, kdybyste mi napsali do komentáře, aby to pro vás bylo stvrzující. Aby to pro vás bylo potvrzující, jestli do toho půjdete společně se mnou. Napište klidně jenom ano, zkusím to. A byla bych vám moc vděčná, kdybyste tam napsali každý den na konci dne, jak vám to šlo, jestli jste to zvládli, nebo alespoň na kolik procent jste to zvládli a co to s vámi a s vaším konkrétním životním příběhem začne po těch 7 dnech dělat. Ta výzva spočívá v tom, že budeme dodržovat těchto 5 kroků. Ten první krok je, že pokud vás bude někdo kritizovat, anebo vás bude ponižovat, anebo vás bude urážet, a nebo vám bude říkat zkrátka věci, které je ve vás nějakým způsobem mají vyvolat sebekritiku, to znamená vytahovat něco z minulosti a tak dále, tak vy uděláte první krok. První krok je, že ho necháte mluvit, odpojíte se zcela vědomně, řeknete si v duchu, že jdete dělat první krok, klidně si proto dejte nějaké heslo. Můj syn, když to začal aplikovat s dětmi, které jsou vedeny jinak, tak tomu říkal hruška, nevím, kde to vzal, ale každopádně můžete použít slovo hruška. A jakmile si řeknete hruška, tak jdete do prvního kroku, který je o tom, že v duchu na tom člověku, který chrlí to, co chce a to, co vlastně mluví jenom za něj a je to jenom o něm, budete smýšlet tak, abyste dokázali říct 5 věcí, které jsou na něm skvělé. To znamená, nechte ho mluvit, pozorujte ho nebo jděte pryč, pokud to jde, ale prosím mlčte. A řekněte si v duchu 5 věcí, které jsou na něm fajn. Můžou to být vlastnosti, může to být něco, co se mu povedlo, může to být něco na něm, můžete pochválit oblečení, můžete pochválit nějaký fyzický atributy, můžete cokoliv. Najděte 5 věcí a řekněte si je, sdělte je sami sobě, které jsou na tom člověku fajn. To je krok 1 z těch 5. To znamená, například někdo přijde a řekne, hele, ty máš kruhy pod očima, ty jsi dneska moc nespal, co ty vypadáš. Nechte ho být, neoponujte, nevysvětlujte, neobhajujte se. A řekněte si, máš hezký kalhoty, nebo si řekněte třeba, Honza má pěkný modrý oči, je to skvělej táta, většinou se mu v práci něco povede. Najděte cokoliv, i kdyby to měl být hezký tvar, nech tu na palci u nohy. Důležité je, že opravdu
najdete 5 věcí v tuto exponovanou chvíli a tím se z vaší vibrace nebude nic odsávat a nebude sedít to, že byste pomalu se začali posouvat níž. Naopak vás to udrží v tam, kde jste, alespoň tam, kde jste pro tuto chvíli. Hned poté, jak to udělejte, aplikujte krok 2. Ten už je trošku těžší. Okamžitě si v duchu projevte tu samou laskavost a řekněte si 5 věcí, které můžete, pozor, ten den ocenit sami na sobě. To znamená, co se vám povedlo ten den. Možná jste se dobře vyspali, možná jste stihli dojít brzo do práce, možná vám nejel autobus, možná jste se usmáli na sousedku, možná jste udělali někomu kafe, možná se cítíte skvěle, možná máte hezkou sukni. To je jedno, ale udělejte hned bod 2, to znamená 5 věcí na kritikovi, které jsou na něm fajn. Druhá věc, 5 věcí, které jsou fajn na vašem dnešním dni. Třetí věc, která je velmi důležitá, okamžitě do ní přejděte jakoby automaticky. 5 věcí nebo situací, ve kterých jste naprosto skvělí. V čem vynikáte? Je úplně jedno, co to je. Zaměřte se na celý svůj život. Co se vám nejvíc povedlo? Co jste dokázali? Možná jste porodili zdraví děti. Možná jste porodili jakékoliv dítě, protože každá bytost je skvělá. Možná se vám povedl nějaký úspěch. Něco jste dokázali. Možná jste něco vyrobili, možná jste něco ušili, vymodelovali, možná jste byli laskaví na někoho, kdo vás fakt štval. Možná jste někomu pomohli na ulici, cokoliv. Takže 5 věcí. 5 věcí, v kterých jste byli skvělí ve vašem životě. Cokoliv. To je bod 3. A teď pozor. Jakmile vy přejdete z toho prvního a druhého bodu do bodu 3, tak už jste v bodě oceňování, kdy vaše vibrace začíná stoupat. Takže bod 1 nazývám kotva. Ten stabilizuje to, že nemůže vaše vibrace se roztříštit. Bod 2 je potvrzením. Bod 3 už vaší vibraci navyšuje. A pak je tu ještě bod 4 a 5. Bod 4 je o tom, že si představíte, a ten je těžký pro mnohé z vás, alespoň tak, jak mi psali lidé z kurzů, vašeho... Já se omlouvám, úhlavního nepřítele, někoho, kdo vám nejvíc ublížil. Někoho, kdo vám neublížil tou kritikou ten den. A se omlouvám, tady je opravdu teplo. A okamžitě na něm najdete dalších 5 věcí, které jsou na něm fajn. A pak je bod 5. Bod 5 je nejdůležitější a je o tom, že zavřete oči a vybavíte si váš aktuální sen. Vybavíte si váš aktuální sen v té nejpodrobnější podobě. To znamená, může jít o něco, co si přejete. Může jít o něco, co chcete zažít, vidět, dokázat. Prostě si jenom představíte, že se splnil váš aktuální sen. Já bych vám chtěla říct, že pokud dokážete těchto 5 kroků, které vám můžou zabrat 2 minuty dohromady, aplikovat pokaždé, když vás někdo bude kritizovat a pozor, a nebo když se budete kritizovat vy sami, to znamená, že to můžete dělat třeba 30krát za den, i to se může stát, tak se vaše vibrace, byť budete mít pocit, že jste v neprospěšném prostředí a potkáte vlastně neprospěšné lidi, pokud vás někdo kritizuje, začne měnit. Ale ne k sebelítosti, a nebo k potvrzení a utvrzování se v tom, že ti lidé, a nebo vy, pokud tak o sobě smýšlíte, mají pravdu, ale nahoru, směrem nahoru. Jakmile toto dokážete, jakmile toto zkusíte, jakmile tomuto dáte tu šanci, tak uvidíte,
co se začne dít. Takže napište mi, prosím, jestli to vyzkoušíte a každý jeden den v následujících 7 dnech se sem vraťte. A napište to sami pro sebe, ale ať je to patrné, ať je to vidět, jak se vám to dařilo, protože to sdílení toho, jak se vám to daří, to sdílení těch vašich příběhů, je tou indicí té inspirace pro ostatní. Pouze reálné příběhy, naše příběhy, naše otevřenost a naše autenticita zmůže něco v tom, aby mohla v někom probudit tu jeho bytost, tu jeho inspirující složku. A nejenom, aby to bylo jak někce, kterou někdo veme a dává mi jako motivaci zvenku. To nestačí, to je málo. Takže já doufám, že to zkusíte a doufám, že tomu dáte šanci. A já vám slibuju, že hned jak uplyne těch 7 dní, tak pro vás budu vysílat návazné vysílání, kde vám předám další techniky, které pro vás v tomto tématu můžou být velmi, velmi přínosné. Takže ještě jednou děkuju, že jste dneska přišli. Děkuju, že vlastně chodíte pravidelně a že mi píšete moc hezké komentáře. Děkuju vám, že máte chuť na sobě pracovat, protože to je vlastně to nejdůležitější, proč se toto děje a proč tento projekt vznikl a proč tady s námi pořád je. A budu vám moc vděčná, pokud si dáte šanci, ať se teď cítíte jakkoliv na dně a zkrátka to zkusíte. Protože vy za to stojíte. Takže se mějte krásně a budu se na vás těšit.